A za svým budoucím divákům. Já bych teda těm našim budoucím divákům chtěl zkázat takovou jako důležitou věc, aby teda nás v každém případě přišli, že jsme jako betelná skupina, jo, jsme špicový podení z Brna a dokud nepřijde ten koncert, nebudeš goma vůbec nic. Jo. Mm-hmm. Takže se mají na co těšit. Přesně tak. Po schvárování Žanka Husovýho bylo v Prahu úplně nevím, z toho na kalací goma, že nechtěli dohodnit se s kudyma borcama ze štatu, rozumíš, jo? Vyžáli pár škopků a pak se pak gómary komu vydali do řepy, rozumíš? Vy, co ti nejfejšáků, vole? No, takže teďka k otázce teda? No, takže vzkaz. Já si myslím, že, že už nejsme zase tak moc mladí, aby jsme mohli na to pódium přestoupit s čímkoliv, ale nemyslím si, že to musí být úplně tak vychytaný, aby jsme na to pódium nemohli předstoupit. Vy se prostě přijít. Kdež to tady, George, a ty myslíš? Tak kdy a kde? Až uvidíš někde na zdi, na z naší kapely, tady ještě není. To ne, je, The Polus. Tak můžeme vysvětlit historii. My jsme se původně chtěli jmenovat Bobby the Six Killer, ale to nějak nevyšlo, protože je nějaká francouzská skupina, která se jmenuje v podstatě úplně stejně. Ale vlastně nám neplatí za reklamu tady, když to říkáme, jo? Pak jsme jako, se, my nebudeme říkat jiné, no, to už jsme ho řekli, že jo. Bobby the Six Killer, oni se jmenují teda Bobby the Six Killer. A pak jsme měli takový nápad, takže bychom se mohli jmenovat Get to the Chopa, ale to už je nějaká skupina v Austrálii a v Rakousku. A přemýšlíme dál. Nějaké další otázky? Máme velice vytížený program dneska, takže pokud možno nestrácet čas, ale musíme teda dávat na koncert. Takže máte vlastní, jo, hudbu? V hubě a v polepšovně a no hudbu máme každý vlastní. Vlastní hudbu. No a to hobo zpíváme si tady jako tu hudbu. Taky vlastní. Aha. No tak, to je taky názor. A teda zatím teda máme jenom basu a kytaru. Chtěli bychom teda... Dobrá na tu basu. Teda tak, zatím máme jenom bicí a kytaru. A chtěli bychom teda mít jako ještě do toho další kytaru a další jako basu. Jo? Tady se paří. Moment, tady mě si vidíš to červený svítí. On air, vole! On air! Ježíš, já se odlouvám. To bude mi se vystříhnout. Počkej, počkej, ano. Jde po luce. Ano, nahé tělo life vždycky přiláká více diváků. This is ano. The Polce life. Nahé tělo vždycky přiláká více divších diváků. Já se nebudu zesvítat, to jsem žádný. A nemám se s čím chodit. A mě moc vedel, jak jsem se vyslechl. No. A já jsem jako ubehlo mý, ale přijel jsem to. A co kdybychom se jmenovali třeba The Bears? Tak na to už to bylo starý. The Bears. To je jako, že jsi teplý jak vole oceť posaď, jo? To vystřihne? Ne, jako bear, jako jsi škupatej. Jakože jsi škupatej, tak to znamená, jestli bear. Já tady mám taky něco divného. Jsem zapomněla, jsem se chtěla zeptat, tyvo. Že tam má botu. No, prosím vás, slečno, to je teda interview, já jsem si myslel, že jste normálně nějaká legitimní televize. Připadá mi to trošku amatérský. Televizia. Ale to... Pojď, Jindřišku, pojď se něco zeptat, pojď. Tady budoucí hvězd. Jsou to, zestupující hvězdy. Jsme zestupující hvězdy. Na pouce! Pojď si k nám sednout a pojď se zeptat. Co by tě zajímalo? Nehledáte zpěvačku? To jsem se chtěla zeptat. Ano, hledáme zpěvačku. Kdyby si tě třeba počítala tu kameru a zkusila něco zaspívat, tak jo, tak to každopádně. A jak nějakou koptavu, alebo víc? Zpěvačku, která zvládne do re mi pa sola si do si la so pa mi re do. Tak počkej, až po sklep mistra, tyhle. Tak Jindřiš, zeptej si na něco. Tak kolik už máte odehraných koncertů? Milion. No. Už hrajeme 30 let. Máme každý asi tak 10 plastických operací. Tak to už máte na to. Tak jenom, ukáž, nevíte, kde, co? No, to je tak právě tak dobrá plastická operace, to není vidět. I takhle. No, tam je natažený ksíkule, v podstatě nikam nemůžete chodit. Paninky, to je pořád obklopení. Jsi neslyšel na šanku ještě? Ne. Máš tam Jacka, můžeš nabíknout telefon, to pustí. Jack to není, on ještě do Ameriky. Jack Herer. Ten máš Jacka.